Takže díky moc, že jste všichni přišli dneska. My jsme tímto happeningem chtěli vyjádřit náš nesouhlas se stavbou protipovodňové zdi na Mariánské louce, kvůli které má padnout stromořadí, který vlastně lemuje tuto louku, zároveň poškodí nevratně prostě památky, které jsou ukryté pod zemí. Další věc je to, že dneska proběhne zastupitelstvo, kde zastupitelstvo by mělo znovu hlasovat o protipovodňových opatřeních v podobě tak, jak byly navrženy v tom roce 2007. A my samozřejmě souhlasíme s protipovodními opatřeními, které budou ale šetrný k životnímu prostředí a budou chránit obydlí lidí a ne pouze jenom objekty, které jsou spíš pro občanskou vybavenost. Jsem rád, že jste se tady sešli v takovém počtu. Doufám, že se vám líbil náš happening, který měl být veselý, protože začíná jaro, tak jsme to chtěli nějakým způsobem trošku oživit. A jenom vám ještě řeknu, že chceme dneska deklarovat opět náš postoj na zastupitelstvu a mám tady prohlášení, který vám asi číst nemusím, protože je poměrně dlouhý a nechci vás už nějak dál zdržovat. Takže díky moc, že jste přišli a mějte se hezky odpoledne vám všem.